tento týden můžeme pozorovat, že moc zákonodárná nastupuje do čela vedení země a spolu se Senátem se snaží být výkonnou mocí. Co vy na to, pane Zbořile? Ono to už trvá delší dobu. Ta pandemie nebo ta krize okolo covidu to jenom uspíšila. Opozice v poslanecké sněmovně už dávno rezignovala na to, že má nejenom oponovat vládě a kritizovat ji, ale že s ním taky má spolupracovat, protože prospěch obce je jim společným, je jejich společným úkolem. Teď se stalo po tom nešťastném výroku ústavního soudu, že vlastně i ústavní soud upozornil na to, že by nějakým podstatným způsobem chtěl ovlivňovat moc výkonnou. Oni se už o to kdysi pokusili, když na úkor výkonu zahraniční politiky se snažili rozhodovat mimo vládu a mimo ministerstvo a intervenovali proti soudním reformě v sousedním Polsku a kritizovali také alespoň vzdáleně něco podobného v Maďarsku. Ale teď se skutečně stalo, že opozice, která téměř téměř celé čtyři roky obstruovala. Oni si vymýšleli neuvěřitelné námitky proti přijímaným rozhodnutím a protože ta vláda je menšinová, tak to sehrálo dost podstatnou roli v efektivitě vlády. To, že se ještě vláda opírala o toleranci KSČM a KSČM se teď přidala, sice z jiných důvodů, ale také se přidala ke kritice vládní politiky a samozřejmě tak činí od dlouhou dobu už i Okamurova SPD, tak to je sice není to nic nelegitimního, ale málo platné v době před volbami nebo necelých 8-9 měsíců do voleb poslanecké sněmovny je to skutečně napováženou, protože domnívat se, že se podaří svrhnout vládu nebo jí vyslovit nedůvěru, je taková dvousačná zbraň, na kterou může doplatit nejenom vláda, ale také celá ta slavná opozice. A to nemluvím o tom, že tomuto úsilí sekunduje velice zdatně i Senát. A dostali jsme se do takové situace, že podle mého názoru je jakýkoliv zákon nepřijatelný. On sice bude přijat, ale bude okamžitě napadnut u ústavního soudu, což víme, že pak také další dobu trvá, než se tato instituce rozhodne něco udělat ku prospěchu této země. A má to ještě jednu nevýhodu a ta souvisí právě s tou mocí soudní. Tady se stalo jakýmsi už zvykem pěstovat takové papírové právo. To znamená, že soudy nehledají spravedlnost a dokonce nehledají ani nějakou, nestarají se o nějaký morální apel z hlediska lidských práv, ale snaží se dodržovat literu zákona. Jak víme, zákon nemůže pokrýt všechny situace, ke kterým dochází, a tak se vlastně tito autoři těch opozičních aktivit, včetně mezi ně počítám i různá rozhodnutí Senátu a samozřejmě ústavního soudu, dostali do jakéhosi podivného stavu, že se bude jakákoliv právní norma, která bude přijata v poslanecké sněmovně, bude posílat
ústavnímu soudu, aby ji posoudil. Tím se sice nezablokuje práce poslanecké sněmovny, aby natolik, aby bylo třeba rozpustit poslaneckou sněmovnu, ale málo platné bude tady problém s tím, že občané této země, kterým má sloužit nejenom poslanecká sněmovna, nejenom vláda, ale a také senát a ústavní soud, se dovolávají nějakého práva, které je napsané na papíru, ale nehledají, zda ty protesty jsou legitimní. To, že se rozhodli, aby se tyto věci staly součástí předvolebního boje a předvolebních sporů, to je velice nebezpečná záležitost nejenom pro stát, nejenom pro vládu, ale také pro tu opozici. To se může obrátit proti ní a proti senátu. Samozřejmě, a to nemluvím jenom o volbách, které mohou dopadnout jinak, než si všichni myslí, ale může to hrát roli i v pokusech o sestavování vlády po volbách, pokud ty volby řádně proběhnou. Pak by se dokonce mohlo stát, že se tu vládu nepodaří sestavit a bude tady nějaká úřednická vláda, která může nastoupit ještě před volbami a může se až do konce prezidentova termínu tato situace stále opakovat. Já nechci připomínat Rusnokovu vládu anebo jiné vlády, ale výhra nad menšinovou vládou nemusí být jenom výhrou opozice, ale je to prohra občanů a těch, kteří chtějí participovat na uskutečňování zájmu celé společnosti, celého státu. Nejenom několika, někdy až legračních politických stran, které vlastně nemají šanci za normálních okolností se prosadit v politice České republiky.